Lukáš Uhely zkusil to a nakonec střela vedle, ještě se tam tlačil k dorážce Matěj Čermák, ale toho už si brněnčí podjede. Pozor teď na tento odraz od zadního mantinelu. Posunul míček za sebe na Radima Křenka a tady už je na brankovišti v dobré pozici. Jeden z domácích a na ní za zády brankáře Ondřej Kolajty. Kostrunk. A výtečně Kolajta, ale ještě tu dorážka od Mikuláše Krpce a sedí Jiří Halama, je to skutečně tak. Byly to dvě minuty za špatné střídání a Sparta má k dispozici početní převahu a tu hnedka proměňuje po... Velice aktivní teď Velc proti dvojici, proti Raču, vybyval míček a Hurt ve velké šance a znovu Kolajta tentokrát nezasahuje a Josef... Je kolem Uhelyho, ale... Byl zdvojen, neměl žádnou podporu a tak Uhely může založit rychlý protiútok. Pozor teď ale na mezeru v obraně a je sníženo ještě před koncem. Mě teď změní, protože do konce třetí třetiny zbývá 7 minut a nevypadalo to, že by Brňané měli útočit na nějaké vyrovnání a tak nakonec. Teď už tedy ve 13 početních převahách dokázali dát 6 gólů a je tady 7. Kostka. Juhaňák, Brom zkusí to znovu, ano, a je to 3, 4, 5, tak to...